Ahoj, vítejte v další lekci. Já se jmenuji Andrejka a společně s Niky a s Katý vás provedeme dnešním intervalem. Pojďme se nejdřív zahřát. Jdeme úkrok do strany, natáčíme celým trupem. Pojďme pevné tělo. Půjdeme za chvilku změnu, koleno, loket. Ještě vydržíme a půjdeme změnu teď. Jedeme bez skoků. Ale pokud chcete, můžete jet jako Katý, hezky se skokama. Pevný záda. Narovnaný ramena. A jedem. Jak jsem řekla, dneska pojedeme interval. Půjdeme změnu, vytahujeme se nahoru. Pojďme na to. Nahoru. Na druhou. Pojedeme interval. To znamená, že budeme střídat 45 vteřin cvičení a 20 vteřin pauzy. Budou tři lektorky, takže budou i tři sady. Ještě se pojďme zahřát. Rovná záda. Otvírám ramena. Pojďme poslední 15 vteřin rozcvičky. Jedu hezky s výdechem. Energii, energii. Ještě to držím. 3, 2, 1. Pauza. Vyklepnu. Půjdu jenom 4 kroužky rameny dopředu a 4 dozadu. Já vám zatím ukážu první cvik. Tak, půjdem dolů na podložku. Hezky do plenku. Nechám kolena na zemi, hlava v prodloužení páteře a vytáhnu. Jednu dopředu, zpátky. Hezky křížem, noha, ruka. Pojďme na to. Máme posledních 20 vteřin pauzy a půjdem. Kroužky hotový, tak se jdem dolů na podložku. Pojďme na to. Tak, pojedeme za 10 vteřin. Jsem nachystaná, mírně podsazená pánev. A jedem. 4, 3, 2, 1 a jedu. Hop. Není to o tom dělat ten cvik rychle. Máme tady variantu u Nikči, která jede trošičku jednodušší variantu. Jede jednu nohu, druhou nohu, jednu ruku, druhou ruku. Stále hezky rozložený lopatky, zadek mírně podsazený, hlava krásně v prodloužení. Pojďme ještě 20 vteřin. A výdech, výdech, výdech a výdech. Myslím na ty lopatky, posledních 8 vteřin. A 5, poslední 3 a pauza. Skvěle, to byl posilovací cvik, teď si trošku zvedneme tepovku. Půjdeme do širokého rozkročení, dřep, výskok se cvaknu. Máme to opět variantu s Nikčou, která bude jen přikračovat. Tak, začínáme za 4 vteřiny. 3, 2, 1 a jdem na to. Jedu s výdechem. Pozor, sedám si dozadu, nechodím nad kolena zbytečně, na špičky kolenama. Jdu pěkně dozadu. A vždycky si trošku cvaknu. Ještě 20 vteřin. To dáme. Jo? Klidně můžete na chvilku přijít do varianty s Nikčou. Ještě pojďme, posledních 5 vteřin. A pauza. Skvělý. Lehnu na zem, beru činky. Zvedám nahoru, dám nohy do pravého úhle a s výdechem půjdu dolů a zpět. Nádech dolů, výdech nahoru. Začínáme za 2 a 1. Pojďme na to. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nezvedaj se mi bedra. Jsou tam, kde na začátku. Vůbec nejedu rychle. Je to tahem. Koleno,
Nedávám zbytečně nad břicho. A nádech dolů. Výdech nahoru. Nádech dolů. Výdech nahoru. Posledních 10 vteřin. Už to cítíte? Já teda jo. A poslední dvě. A pauzička. Super. Trošku jsme se odpočili, tak to musíme zase rozbalit. Dám ruce před prsa, půjdu dolů a koleno nahoru. A pojedeme to trošičku rychleji. Za 5, 4, 3, 2, 1, jedem. Dolů, nahoru, nahoru. Pozor, mám krásně rovný záda. Zase si sedám dolů. Hezky dozadu. Nejdu zbytečně dopředu. Rovný záda. Pozor, nedávám ruce dolů. Naopak, držím je nahoře. Ještě pojďme. 25 vteřin. Paráda. Vydržme posledních 15 sekund. Niky, jak to jde? Skvělé. 10. Držte. To dáme. 3, 2 a 1. Pauza. Skvělý. Pojďme do kočky. Poslední dva cviky této sady. Jsem v kočce. Zvednu kolena. Dám nohu přes nohu a půjdu oblouček na jednu stranu a pak na druhou. V půlce vyměníme nohy. Připravený? Jdeme na to. A jdu. Hezky pomaličku. Není kam spěchat. Ta lekce vám neuteče. Myslím na prodloužení hlavy. Rozložený lopatky. A zadek je přímo nad koleny. Pojďme vyměnit nohy právě teď. U Nikči vidíme verzi, kdy má obě nohy na zemi. Je to maličko jednodušší, ale ne o tolik. Pojďme posledních 13. Ještě pojďme. Půl kroužek na druhou a zase zpátky. Posledních 5 vteřin. Břicho pracuje. Záda pracujou. Pauza. Tak jo. Už ode mě máte skoro pokoj. Skoro. Poslední cvik. Jdu do prkna a budu spojovat dlaň s kolenem. Jedem za 4, 3, 2, 1. Jdem na to. Ještě vydržím. Můžu jet zase s Nikčou. Klidně pomalejší tempo. Držím pěkně pořád výchozí pozici v plenku. Posledních 20 sekund. Pozor, zadek není zbytečně vysoko. 15. Ruce dávám přímo pod ramena. 9. 4, 3, 2, 1. Pauza. Skvěle. Ode mě máte tímto pokoj. A předávám slovo Nikče. Děkuji, Andrejko. Uvidíme, co jsi připravila. Děkuji, děkuji. Dostali jste zebrat na kor. Se mnou se podíváme na spodek těla. Především na vnitřní stranu stehen. Často poměrně problematická partie u žen, ale my se jí podíváme na zoubek. Tak jo, jedem. Tak, super. První cvik začínáme kardiově. Máme širší dřep, jdeme dolů, vyskočím a přenesu váhu. Vyskočím, přenesu váhu. Co je tady důležitý? Když seskočím z toho skoku, nejdou mi kolena dovnitř, ale krásně přímo nad špičky. Připravím. 3, 2, 1 a jedem. Přenesu váhu. Hop. Hop. Tak. Tady každý může jít svým způsobem vlastní tempo, ale spíš tím, že je to kardiový cvik, tak bych určitě byla ráda, kdybyste si tu tepovku pořádně nadzvedli. Tady pozor, jedna věc. Když skočím, sejdu dolů a přenáším váhu, tak se nezvedám nahoru.
zůstávám pořádně dole. Pojďte, posledních pět. Hop. Čtyři. Tři. Dva. A jedna. Sejdi na záda, pojď. Lehneme si, ruce podél těla, nohy kolmo. Otevřu, střihnu třikrát. Tři, dva, jedna a jeden. Hop, střihnu. Dolu, hop. Tak, nohy mám 90 stupňů. Celý záda mi leží na zemi. Kolmo ke stropu. Silou jdu i nahoru, když jsem s nohama od sebe. Stahuju díky vnitřním stehnům. Tady pomocí naprosto zpevněných nohou třikrát střihnu a opět se mi nohy rozpadnou. Ruce mám podél těla. Ještě jedem. Doufám, že vám doma to je stejně fantasticky jako mýmu nepřekonatelnému týmu. Pojďte poslední. Hop, třikrát střihnu. Skvělá práce, zvedám se, jdu opět nahoru. Čeká nás skok stepem. Opět širší nohy, skočím, tepnu si nohou k vnitřnímu kotníku. Jde o to, že pomocí síly vnitřního stehna stáhnu nohu. Připravím, tři, dva, jedna, hop, skočím, cuknu. Ještě zabírám vnitřním stehnem. Co je tady důležitý? Opět u dřepu. 90 stupňů, kolena nad špičkama. Rovný záda. Úplně pomáhám si rukama. Když vyskočím nahoru, letím rovně, dopadám sem. Ještě pojďte 10 vteřin. Hop. Hop. Ještě pojďte. Posledních 5 vteřin. Poslední krása. Přátelé, povolím. Drapněte si jednu činku. Činku si sevřete na úrovni prsou. Pojďme do širokého dřepu. Půjdeme. Dřep hluboký do půlky. Sejdu, zvednu. Třikrát puls. Zvednu. Tři, dva, jedna, hop. Dolu do půlky. A zvednu. Tři pulzy. Zvednu. Hop. Tři pulzy. Zvednu. Skvělá práce. Zadek mi jde dozadu. Tady zůstávám vzadu. A můžu si pomoct stisknutím hýždí, když vylezu nahoru. Do půlky. Nahoru. Poslední, pojďme. Poslední dvojice. Do půlky. A poslední hmyty. Tři, dva, jedna, hop. Odložím činku. Čekají nás rozkakované hvězdičky. Zní to jako fantastická sranda, ale moc velká sranda. Dolu, hop, stáhnu. Hop, stáhnu. Nahoru se úplně vymrštím, vystřelím a stáhnu se úplně do klubíčka. Tři, dva, jedna a jedu. Skvělá práce. Vidíte u Katy, že se můžu rozeskočit. Noha, noha, ruka, ruka. Úplně v pohodě. Víceméně docílíte stejného efektu. Zvednete si typovou frekvenci a o to nám přesně. Pojďme posledních 15. Ještě. Čeká nás poslední cvik. Pětkrát. Čtyřikrát. Třikrát. Dvakrát. Naposledy. Já vám tleskám, ale až za tenhle cvik. Pojďme do kočičky. Z kočičky, kdy máme zvednutá kolena, půjdeme nahoru do medvěda, opačnou rukou tepneme do opačného kolene. Jsme ready? Tři, dva, jedna, teď. Hop, sejdu. Kolena tady nepokládám na zem. Jsem pořád zvednutá nahoru a nepokládám.
nahoru. Nepokládám. Opět. Mám odemčené lokty. Odtahuju se aktivně od dlaní. Pojďme posledních 20 vteřin týhle sady. Pak si odpočinete. Posledních 10 vteřin. Pět, čtyři, tři, dva, pojďte poslední, jedna, tak jo, skvěle, já vám moc děkuju a předávám slovo dál. Veroniky, já ti moc děkuju za slovo a taky za to, že jsi nás takhle pěkně vyřídila. Nás teďka čeká 6 cviků zaměřených na kompletně celé tělo a budeme k tomu potřebovat činky. 20 vteřin cvičím já, vy odpočíváte a koukáte a 45 vteřin cvičíte vy a já odpočívám. Je to trošku nefér, ale vy se s tím nějak poperete. Tak jdeme na to. První cvik. Potřebuješ jednu činku. Jdeš do tricepsového kliku a přetáhneš činku na stranu. Ještě jednou ukážu. Přetáhneš. U tohohle cviku zabírá triceps, biceps, ramena, prsa a střed těla. Pojď na to. Jednoduchá verze je na kolenou s lehčí činkou. A my se jdeme zaměřit na Martina. Martine, zkus přizvednout pohled, jako kdyby si koukal za pomyslnou zeď. Tím pádem se tolik nebudeš propadat mezi lopatkama. Důležitý je taky myslet na to, abyste se aktivně odtlačovali od těch rukou. Střed těla nám v tomhle případě zajistí, že nebudeme přepadávat ze strany na stranu. Super, Martine. Ještě vydržte. Vytáhněte se hezky od těch rukou aktivně. Myslete na ten střed těla. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, povol. Výborně, bereme dvě činky. Přiskočíš, odskočíš, přitáhneš ruku. Druhá. Tak, opět zabírají ty samé svaly jako u předchozího cviku, ale navíc ucítíte určitě hýždě a stehna. Můžeš začít. Tady modifikace. Ukáže Andrejka. Jenom přitáhne kolena, nikam neskáče a opět používá lehčí činky. Tak, a my se jdeme zaměřit na páju. U tohohle cviku je důležitý, abyste se nepropadali v zápěstí, protože by se vám zavíral celý hrudník. Super, pájo, pojď to zkusit. Výborně. Zase je důležité myslet na ten střed těla, který nám přitáhne ty nohy. Super, ještě vydržte. A vy doma, pokud s námi tuhle lekci už cvičíte po několikáté, víte, co bude následovat a máte pocit, že nepotřebujete pauzu, tak si ty cviky můžete začít cvičit rovnou se mnou. Výborně, povolte. Třetí cvik. Jdeme do dřepu. Přitáhneš talíř, hodíš ho do police a jdeš pro další. Je to naprosto přirozený pohyb. Tak, Andrejka bude zase cvičit s lehčíma činkama. Můžete začít. U tohohle cviku zabírají opět tricepsy, bicepsy, ramena a samozřejmě taky široký sval zádový. Tak, co je tady důležité? Máme kolena a špičky ve směru ven. Důležitý je taky myslet na to, že nemáme podsazenou pánev, ale sedíme jako na záchodě. Výborně, Andrejko. Nezvedáme ramena. Trapézy jsou krásně volný. Super. Niky, ty můžeš sejít ještě malinko níž. Výborně, tím pádem ucítíš daleko víc stehna. Je to tak? Je to super. Tak. Skvěle. A můžete povolit. Super, týme, jdeme na další cvik. Položte činky, my jdeme totiž do kočičky. Přizvedneme kolena, natáhneme se, přitáhneme gumu, povolíme. Vystřídáme ruce. Přitáhni gumu a povol. U tohohle cviku zabírá hlavně střed těla. Je to cvik na posílení středu těla, ale určitě ucítíte taky tricepsy, bicepsy a ramena. Pojďte začít. Super. Tak,
U Andrejky můžete vidět, že jede úplně ten samý pohyb, ale zůstává na kolenou. Výborně. Tak, Niky, zkus se aktivně vytáhnout od těch dlaní, aby ses nepropadala v lopatkách. Důležité je tady zase ten střed těla, který nás nenechá spadnout na stranu. Tenhle je prosím vás hodně náročný cvik, takže pojďte chvilku klidně na kolena všichni, odpočiňte, vyklepejte ruce a pojďte se do toho zase vrátit. Super, pojďte do toho. Je to poslední sada. Tak, výborně, povolte. Bereme jednu činku. Jdeme do plenku. Vytáčíme se za tou činkou s pohledem nahoru, jako kdyby jsme se chtěli dotknout stropu a jdeme zpátky dolů. Na druhou stranu to samý. Tak, tady nám zase zabírají ramena a hodně šikmé břišní svaly. Pojďte do toho. Tady můžete vidět Andrejku, která dělá zase úplně ten samý pohyb, ale bez činky. Důležitý je zaměřit se tady na to, abyste se vytáčeli chodidlama s celým tělem. Chodidla nejsou fixovaný na jednom místě. Pozor taky na to, abyste se zase aktivně vytahovali od těch rukou a nepropadali se v lopatkách. Tady se vytáhněte za tím pohledem, jako kdybyste se chtěli dotknout stropu. Skvěle, Andy. Ještě pojďte. Bezvadný. Pozor na to, abyste neměli vystrčenou pánev nahoru. Tak, výborně a povolte. Máme tady poslední cvik, přátelé. Ten je můj nejoblíbenější, takže si ho koukejte užít. Vyskakujeme nahoru a přidáme ještě dva skoky k tomu. Ten milujem, Katy, všichni. Mně je to úplně jasný. Tady nám zabírají mezilopatkové svaly, široký sval zádový, ramena, tricepsy a bicepsy. Takže prosím vás, teď si to pojďte užít. Začneme! Tak, modifikace. Jenom přitáhnete nohy, nikam neskáčete a zvednete se hezky nahoru. Skvěle, Andy. Důležitý je myslet na to, abyste se nepropadali v bedrech. Ramena jsou krásně v jedné linii se zádama. A pozor na to, ten odraz vychází z celých chodidel. A dopad tlumíme do kyčlí, ne do kolen. Pojďte do toho dát energii, šup, šup, šup. Já si to dám s váma. A konec. Super, Skvěle, holky. Tak jo, ale vy nikam neodcházejte, my se jdeme ještě protáhnout. Sejdeme hezky dolů a vytáhneme se na jednu stranu. Zkuste pravidelně dýchat, ať si uklidníme tepovku. Hezky se vytáhněte aktivně od těch rukou, kolena zase směřují ven. A vyměň. Výborně. Teď už se můžete usmívat na nás, protože vás už nečeká nic zlýho. Tak. A přes kulatý záda se zvedneme obratel po obratli nahoru. Tak, výborně. Přitáhneme si jednu ruku za záda. Protáhneme si tricepsy. Pravidelně dýchej. Nikam nezvedáme ramena. Super. A vyměníme. Zkuste si tou rukou popojet po těch zádech malinko dolů. Tím pádem ten pohyb bude intenzivnější. Skvěle. A pobok. Přitáhni stehno. Vytáhni se od chodidel nahoru. A vyměň. Držíme rovnováhu. A povol. Nádech. Poslední výdech. Tak, a teď už si jděte jenom užít ty endorfiny. Dneska to máte zasloužený.